Ne, moment, tak to jste oba na omylu. Mně Vicente řekl, že chce dobít jednu ženu a že... Ne, ta žena jsem já? Teď se vám to líbí? Hodně. Nejvíc. Je to úplná paráda. Tak to jsem opravdu rád. A teď si domečku užijete. Já jdu pracovat, ha? Uvidíme se brzo. A vyzkoušíme ho. Nemůžeme, není tady Dulce. Takže bez ní tam nemůžeme. Je mi to líto, rád bych se s tebou najedl, ale jen se vykoupu a musím letět. Myslíš, že budeš mít někdy čas na mě? Vybrala jsi nesprávného. Francisco pracuje tady, je klidnější, ohleduplnější. Dej mi už pokoj! No, Francisco je mnohem... Pane Pedro, takže večer. Ahoj, mami. Margarito, kam jdeš s tím oblečením? Ještě přece brzo. Máma vám to vysvětlí. Pane Pedro, neříkejte nic Vicentovi, pak s ním promluvím. Naschle. Má novou práci tady v salonu krásy. Sehnala jí to kamarádka. To jo. Ještě čajíček. Ale ne, nechci obtěžovat, díky. Ale to není žádné obtěžování. Evangelino, mohla byste se mnou do restaurace? Tam vám bude dobře a já bych se o vás mohl postarat. Ne, děkuji vám, ale už je mi líp. Není dobré být sama. Vždyť nejsem sama. Můj vnuk je tady každou chvíli. Evangelino... No? Myslím, že jo, že si dám ještě čajíček. Můžu ti tykat? Ano, jistě. Můžete mi říkat, jak chcete. Jsem rád, že vás vidím. Dám vám nejlepší stůl. Ne, nejdu na jídlo. Hledám Toňova tátu. Prosím, co je s ním? Ne, nic s ním není. Chci mluvit o otci Fricholitu. No vlastně, moc nevím, jen jsem slyšel. A co jste slyšel? Tou dobou jsem tu nebyl. Věnoval jsem se železářství. Jsem klientem vašeho bratra. Jo, no jo. Ale teď k Fricholitovi. No jistě. Restaurace byla matky. Zemřela před 3 lety. Ale nebojte, řeknu to. Fricholitova matka je sama, chápete? Nerozumím. O Fricholitovi otci nikdo nic neví. Svému synovi řekla, že jeho otec už zemřel. Ale já si myslím, že lhal. Víte, jaké jsou ženy? Ne, nevím, jaké jsou. Neexistuje muž, který by to věděl. V tom máte pravdu. Co si dáte na podnik? Nic. Už musím. Děkuju. Naschle. A přijďte zas.
Moc mě těšilo. Byl tady tvůj snoubenec. A jsou z nás dobří přátelé. Proč jsi byl s Ignáciem? Co s ním máš společného? Dal jsi mu video? Klídek, kočičko. Jak jsem řekl? Jen jsme se spolu zpřátelili. Nic víc. No. Tak už jsem skončila s tvými neteřemi. Co já s tím? Chtěla jsi ode mě pomoct. Ne. Ne, děkuju. Radši půjdu do salonu a tím se uklidním. Trochu. Uklidníš se proč? Co se stalo? Odsud půjdeš v tom oblečení? Jo, nemám čas se zastavit doma. Dobře, teď jdeme. Ukážu ti, kde budeš pracovat. Umíš mít vlasy, ne? Co si myslíš? Ukážu ti, co budeš používat. Jdeme. Zasvětíme ji. Ale když jsme tady, není zasvěcená. Ne, jsme tady, protože jsme tady. Užím. Uděláme dohodu. Jo. Co tady děláte? Frigolíko má dobrý nápad. Uděláme dohodu. Nehraj si s burany, jako jsou tyhle ty. Kamarád a já jsme možná burani, ale ty seš ježibaba hloupá. Řeknu to babičce Dulce. Ne, počkej, neříkej to. Co hledáš, Toňo? Udělal tady ten doktor záchod, kdyby někdo musel. Ne, běž tamhle k tomu stromečku. Aha, děkuju. A ať je bere celý týden. Ano, doktore. Ahoj, šampione. Ahoj. Tak další. Jméno? Budoucí paní Reyes. Co pak je? Na mě nemáš čas, tak jsem přišla jako pacientka. Chantal, venku na mě čekají pacienti. Potřebují doktora. Nebudu tě moc zdržovat. Přišla jsem ti dát pusu. Můžu být upřímná. Tohle místo mě deprimuje. Nevím, jak to sneseš. Jsem doktor a pracuju s nemocnýma. Ale jsou nemocní a nemocní. Je to tu obyčejné. Přesně tady jsou třeba lékaři. Mně se tu líbí. Asi jsem obyčejný doktor. Tady máš adresu na tu ženu, co bude učit tvou kamarádku. Byl jsem tam 2 roky. Davide, nemůžu si to vzít takovýmahle rukama. Dej mi to do kapsy. Ano, do kapsy, Davide, samozřejmě, prosím tě. Ano, no jistě, no, samozřejmě, Adelito, prosím vás. No jo. A teď už běž, běž, nebo nebude dneska večeře. No tak, s Bohem, s Bohem. Naschle, Adelito. Ach, bože můj. Ne, Danielo, nic jí neříkej. Bude se hodně zlobit. Ať se zlobí, mně je to jedno. Co pak je, holky? Daniela slíbila Načovi, že nic neřekne. A teď chce žalovat. A žalovat komu, Dulce? Mojí babičce. Ale to není hezké, Danielo. Sourozenci si mají pomáhat. Prosím tě, neříkej to. Hele, Dulce, co mi dáš za to, když to babičce neřeknu? Tohle je vydírání, zlato. Ty buď sticha! Hele, Dulce, chci tuhle panenku. Máš jich spoustu. Ale já chci tu tvoji. Mám jí nejraději. No právě, když mi ji nedáš, řeknu to babičce. No dobře, je tvoje. Tak pojď k mamince, malá. Tak. Proč jsi to udělala, miláčku? Proč jsi ji dala? Abych zachránila Boudičku. Boudičku? Máme ji stejnými kamarády.
co hledáme? To, co potřebujeme k dohodě. A co potřebujeme? Co potřebujem? A tohle. Nůžky? Jo, a teď jdeme. Máme co dělat. Dobře. Tak poběž. Jo. Moc krát děkuju, paní. Opravdu díky. Taková ledová voda. Kde vzali takovou nežiku? Je to. Nebude chtít po majitelce, aby tě vyhodila, ale chce, abys šla... Kam abych šla? Aby ses omluvila. Chce, abys to udělala nahlas, aby to všichni slyšeli. Prosím tě, Margarito, myslí na peníze, které potřebuješ. Ne, myslím na syna. Omluva.